Tak, dneska to obrousíme. Ještě tady. Můžu trošku aj tady. Ještě tady. Pěkná kytička. Měl bych rád sem hadarovou. No, ještě tady trošku, no, to už je lepší. Hej, Mate, podej mě tu barvu. Už letím. Jak jsi to dostal dolů? Ale jak s tím nahoru? Nekecej a podej mě tu barvu nahoru. Tu barvu. Jo. Dělej, nemám čas. Už jdu. Prosím, tata. Díkec. Pozor, padá. Mám to. Máme štěstí. Další nemáme. Dělám tam díru. Co blbnej, vždyť to poteče. Teče, držím. Dones radši ten kýbl. Jo. Už to tam přezéká. Vezmeme to okno a uděláme to jinak. A co s tím chceš udělat? Jdem s tím do koupelny. Co v koupelně? Kyselinu. No to nevím. Kyselinu. Radši si jdu pro ochranný gumový oblek, který mám uschovaný ve skříni. Už jsem připravený. Třeba se to trošku odbarví. Zkus to. Zkouším. No jak to syčí. Vidíš, jak se to pěkně odbarvilo? Je to Aha. No, tak to jsi teda skopal, Pate. Tak, to se šroubuj, třeba to zkusíme jinak. Zkusíme to bruskou. Tak, vembu okno. Hele, já ti s tím pomůžu, jo? Já ti to budu potahovat. Jo. Trošku dozadu. Jo, udělám. Dopředu. A ještě tady trošku. Dopředu. Řekl bych, že to máme. Stop. Rozdělej tu barvu. Jo, už mám tady 3 rovnou. Tak Mám nápad, už je rozdělávám. Já to zatím nachystám. No to můžeš. Tak, já je tady přidám štětky, mám totiž dobrý nápad. Hele, dive, pojedeme tam tím směrem. Jedem. Teď tím druhým. Tak, ale to není dobrý. Já to přeliju. No to bys mohl. Já to. to. A ty mě bereš rovnou slova spus. Už to utírám. Tak. No ježiši, ty jsi matlal. Pate, co to děláš? No co jsem udělal? Rozbil jsem jenom trošku barvy. A rozbil jsi nám okno. No tak to tam zatím nachystej. Dones zatím okna. Jo, tady je máš. Jdu nahoru ještě pro ty další. Hej, podávám. Jo, nedošáhnu tam. Nekecej, já dones žebřík. Máme ho ve stole. Jdu. Posílej. Ážu, drž. Chytám. Další. Tak, ještě jedno. Pozor. Už jdu za tebou. Pate. No tak, to se asi nemělo stát, upříz. To už nesložíme. Hleda, že bych měl nějaký dobrý nápad, který mě teďka napadá. To jsem šikovnej. No, já ti to slepím. Pěkně to pasuje. Teď A dones ještě další. Ježiši, ty seš nemehlo. Pate, netolik. Upsís. Zkus to setřít. Už na tom pracuju. Ale hodně to lepí. No, to asi nepůjde. Jejda. Pate. Budeme toho muset opravit víc. Donesu pár věcí a zkusíme to spravit. Mám totiž super nápad. Já taky něco donesu. Beru počítač. Beru ho. Já to zatím nachystám. To bys mohl. Zapínám. Podávám. Tohle jestli bude fungovat, tak Bude. se mistři. Bude, všechno funguje. Tak, to by mohlo být.
A jedno okno je spravený. No jej, hupsís. Jejda. Měl bych tam něco dát, aby se to příště nerozbilo. No to bys teda měl. Můžeš? Posílám. No, teď se to snad nestane. No, to začíná vycházet, jsme mistři. Pošli To je další. dobrý. Hele, a funguje to, no. A je to. Mat dokáže všechno. Posílám další, ještě jedno. Ještě. Tak. Odnes to zatím nahoru. Jo. Tak, posílám ještě další. Stíhám. Tak. Beru to. Vypnu to. Tak. Teďka, Pate, zatím to tam dej. Tak, už je to tam dané. To vypadá dobře. Podívej se na to, Mate. Je to pěkný. Asi tak. A je to. Mistři.